Ahoj, pět se hlásí doktor Razec s dalším dílem z hry Foundation a my budeme pokračovat tady v budování vesnice, podíváme se na to, co zase dál je nového ve hře Foundation, budeme v tom pokračovat, uvidíme, jak dlouho nám to vydrží tady, pač ono za stolik toho nového tady není, jenom spíš jak se to teďka hraje zase po nějaký době, co jsme to nehráli, jestli to je furt stejný, jestli to pokročilo nějak nebo něco v tom smyslu, tak vesnice se nám rozrostla, drobátko, já jsem to hrál chvílima. Je to víceméně ten systém, ty mechanismy v té hře jsou furt stejný, takže to se nějak neliší. Teď my stavíme tady jednu důležitou budovu, a to je tkalcovskou dílnu. Ještě potřebujeme k tomu skladiště, ta je hotová výborně, dáme tam tkalce jednoho. A ten nám bude zpracovávat vlnu tady z oveček, tý máme tady už relativně dost, 20, já ji nemám ještě kam dávat. Myslím, že potřebuji dvě ty farmy na ty ovce, takže ještě uděláme jednu. Při nejhorším ty další budeme to ve produkce zboží, myslím, že jo. Při nejhorším ty další budeme prodávat ty přebytečné vlny. Tak, co je super, co se mi líbí, že tady udělali vyhledávání, jo, takže třeba to je krásný, okej, tak ovce dáme, jo, okej, tak to je ovčí, ono to bude diakritiku, já jsem počkal, že to bude brát diakritiku, tak jo, tak vidíte, tak je to ještě lepší, než jsem myslel. Tak, mích si žádá audienci, mníchu, co chceš, komu, co, za co, 50 prken, okej, 50 prken to beru, počkej, ale já potřebuji zjistit, co já mám, tady. Asi kněžstvu pomůžeme, ne? Zase, když pomůžu kněžstvu, tak mi to nepomůže tak, abych něco odemkl, ale když pomůžu dělnictvu, tak mi to pomůže tak, abych něco odemkl. Vlastně nepomůže, já potřebuji tyhle ty. Potřebuji nádheru. Oh, já potřebuji nádheru. Nezískám nádheru. Nemovitostem. No, kněžstvo je jasný, to je z kostelů, království jasný, to je z panských sídel, ale dělník? To už si nepamatuju. No dobrá, no tak pomůžeme církvi teda, protože pak bude velký kostel, že jo? Tady je rybářská chyše a vodu tady nemáme, ale dobrý, pomůžeme církvi. Tak jo. A doručíme prkna. Tak, musíte odkliknout ten úkol tady. To ještě by šlo líp zpracovat. To ještě by šlo líp udělat nějak. Aby to bylo viditelně, jakože to máte odkliknout. Chvilku mi to trvalo, než jsem to pobral, jakože... ano, to je ono, co potřebuji dělat tady. Tak, vlnu. Nebo no. Co dál? Asi tady, počkej, tady máme hladký kámen, že? Tak tady můžeme dávat kámen ještě, ten je tady hnedka vedle. A to by mohlo stačit. Tak, s penězma jsme na tom jako velmi dobře, já si můžu klidně dovolit další nějaký území, ale zatím je to zbytečný. Tady jsme právě udělali tu pokladnici, dokonce tady mám už první jako nějakou pevnost. Tady máme našeho pyšného vojáka. Pišný voják bez meče, bez kopí. Tak, naše pevnost tady takhle. Teoreticky bychom mohli i udělat nějaká vrata, něco. Možná někdy, do příště asi. Tak, co teď? Úkoly jsou možná povýšení, výborně. Takže ty povýšení mimochodem, už jsem na to přišel, ono to probíhá každý měsíc. Jo, 10. měsíc, první týden, první den. Vám přijde oznámení, že můžete povyšovat, takže jsem si na to vzpomněl. Tak, zaplaťte 540 za povýšení všech. No já jsem se to snažil povyšovat tak podle toho, kdo tady jako byl nejdýl, že jo. Tak trhovci tady jsou strašně dlouho, stavitel, i když nevím, který to je. Sběrači by měli povýšit, to jsou rozhodně, ty jsou tady strašně dlouho už. Nosiči ty taky. Ono to je asi jedno, jak to děláte, ale já chci v tom vidět nějakou tu, řekněme, spravedlnost. Tak, povýšíme i někoho, hele, horník, tomu se něco nelíbí, služba, nedávno jsem něco posral, ale nevím.
Povýšíme, to je, dřevodobci jsou nejhonosnější obyvatelé u nás, no. Mlináře, ten tady není teda dlouho, farmáře, ty jsou tady dlouho už. Stavitele, jasně, to taky jako nobl profesi, že jo. Mlinář a stavitel a... Jakýho horníka tady, teda nosiče tady povýšíme, tak a dost už bylo. A ještě jednoho, tak bum, dost už bylo. Tak to by mi mělo zase tak nějak zajistit, že se budou, ano, vytvářet domky nový. Takže uvidíme, necháme to bejt, uvidíme, jak se, kde se vytvoří, abychom pak případně zase navázali dál. Tady zatím teda vytvářím takovou jako nějakou oblast výrobní. Ono ty domky, ono je problém, že ty domky nemají rádi tu výrobní oblast, jo. V tom červeném to je prostě, ne, to není hezký. V tom zeleném je to super, tam se jim líbí. Problém je, že to musíte mít blízko těch výrobních budov, nebo relativně blízko, ne jako hnedka vedle, ale kousek. Protože pak musí chodit strašně daleko do práce, že? A to se jim nelíbí. Ou, my máme docela dost látky už, hele. 45, tak dobrý, tak tady pořídíme tohle. Aby na ní nepršelo. A tady přidáváme dělníka. Nádheru, jasně, už to vidím. OK, super. Já jsem přidal nějaký okrasný stromky tady, taky keře a takovéhle věci, to se taky fajn. Tady se staví domek, super, staví se domky. Tak, to zrychlíme zase. Uvidíme, kde co bude. Co můžeme stavit nějak jako novýho, nebo co ještě nemám? Co ještě nemáme? Nemám já tady někde lesníka náhodou, který se nudí. Tenhle vypadá, že se nudí, mám takový pocit. Ne, ten tam má ještě pár stromečků, dobrý. Dřeva máme dost. Co to je? Kamenická dílna, tak slévárna. Kovárna, slévárna. Studna, obilná farma, mlýn, pekárna, jasně. Farma na mléko, to mi taky, to ještě nemám. Sýrař, OK. Ovčí kalcovská díla to děláme. A pak ještě krejčovskou dílu potřebujeme. A lidi jsou nespokojení. Voda, nedávno jsem, dá se to nějak rozkliknout? Ta spokojenost, nespokojenost. Minus 5, nedávno jsem po. Co to je, nedávno jsem po? To se nedá zjistit nějak. Ha. Pán Z. My Village. Naše vesnice se jmenuje My Village. Nelze najít pracoviště s přiřazenou prací. Dřevorubec. Je... Ok, můžu ho od to? Já ho z tohohle menu nemůžu mu sebrat to povolání. Ok, to je škoda. Minus 180. Nedávno jsem postrádal, ale co? Co si postrádal? Já tam nemůžu najít myší na to, že jo? Tak to je super. Počkej, možná tady budou logy. No, tady jsou jenom, co se děje, tady nejsou názory, nálady. Na to nejde kliknout. Nejde to otevřít. To je pitomý. OK, tak to nevím. Možná bychom mohli zvednout asi množství lidí, který bude navštěvovat kostel taky. To by mělo přidávat to lidi, ne? Jasně. Ha,
No tak, ty krásu, to nevím, proč se mi tak snižuje moje spokojenost se spokojenost. Většinou bývá problém s vodou, ale já mám studnu zde a studnu zde. Máme 3 studny. Jídla máme taky spousta. Tady máme chléb, tady máme plody. Můžeme mít nějaký jídlo, ještě jiný jídlo. Lesní plody, chleba, jasně, a pak je až sýrař. Že by chtěli už sýr? Zjistíme to nějak? Prostý občan. Ovlivňuje život množství potravin a zboží. Možná budou chtít už ty hadry. Oni už možná budou chtít to oblečení. Takže pojďme na krejčovskou dílnu. Tak, a tady dáme látku, protože evidentně se nám tam už nevejde. Dobrá. No tak, to je gól. Možná další trh ještě, ale mi přijde, že nemáme zase tak velkou vesnici, abych já musel dělat další trh někde. Postupně musíte přidávat trhy, jo? Vytvářet takový jako centra, v podstatě čtvrti, víceméně, který obsahují ty stejné věci jako, nebo ty stejné věci. To znamená, musí být nějaký trhy, časem prostě budete mít víc produktů na prodej, takže tady máme nějaký tržiště, studna, trhy, tady třeba, když to pak dáme dál, tak tady bude zase tržiště, studna, tady bude další tržiště studna, tady bude další, jo, a všude to bude tak nějak a může to být i mezi různě propletený, protože oni potřebujou mít kde nakupovat to svý zboží. Dobrá, co je nízká, imigrace, ok. To by mě zajímalo, tady prostě není vidět nikde jako nespokojenost, nedávno jsem, ty vole, to mě štve. nedávno jsem postrádal, ale co postrádal, můžeme to zjistit. Výnosy z obilí lesních plodů jsou zvýšeny o 50%, wow. My máme obilí 0. Mouku máme 140, oni to hnedka melou na mouku, no a chleba máme taky. Bůh ví kolik. Můžu já tady v nápovědě zjistit, jak se to dělá? Spokojenost, nebo jak se to jmenuje? Spokojenost. Bude to tady? Radost obyvatel. No, možná můžeme kliknout na jednotlivýho, tam by to mohlo být. Food shortage. Jako fakt, oni v angličtině to je food shortage a v češtině to je přeložený nedávno jsem post... A nevíde se to tam. OK. Počkej, tak zkusíme kliknout na nějakýho joudu. Můžeme si vědět toho joudu, který tady hledání problémů, hele, schválně, uvidíme. Boom. To je tato bába. OK. Tak, hurá. Ale to je dost teda, bohužel, kostrbatý a stupidní nespokojenost. Nedávno jsem postrádal služba. Nedávno jsem postrádal komfort. Komfort. Jak zajistím komfort? Jako bydlení asi? Jo, oni chtějí povýšit asi, že jo? Oh no. Možná chtějí povýšit, aby bydleli už. No ale v tom případě je teda hodně špatný tady systém sledování toho, kdo potřebuje a kdo nepotřebuje povýšit. A služba kostel. Ano, to jsem si myslel. Ten kostel to býval problém, to si pamatuju. Na tom pracujeme. Ale to bude málo stejně. Takže... Ha! Tady to ukazuje nějaký... Chybí základní suroviny. Jo, tady to ukazuje hlášky nějaký, chybí základní suroviny, to je obilí, protože není, no. Protože máme spoustu mouky, nepotřebujeme. Dobrá, to by bylo. Stavte. Dělejte. Potřebujeme dostavit ten kostel. Zlepšit. Vylepšit. Tam jenom 20 míst. 25. 30 už je tam, OK.
Dobrá, tak to trošku asi třeba pomůže částečně. Můžeme povýšit i dál. A potom, případně bude muset udělat druhý kostel, což se mi zdá trošku jako zbytečný, ale proč ne? Tady můžeme udělat jako improvizovaný hřbitov. Shiftem, když držíte shift, tak můžete dělat víc, můžete stavit víc věcí po sobě. To znamená, když já zmáčknu jenom levý tlačítko, tak se to postaví a musím zase brát tohle. Ale když podržím shift, tak mi to zůstane zvolený a můžu to stavit dál. Tak, postavit, jasně. A můžeme udělat, tady máme dekorace. Můžeme tady udělat takové jakože... Jo, shift, že? Že se to teďka říkal. Je zajímavý, že když podržíte shift, tak se vám to hnedka postaví. A tohle také, ale musíte to odkliknout. OK. A CTRL, s pomocí CTRL to otáčíme. Tak. Takový jenom plot kolem toho. Dobrá. OK, to máme postavený, to je super, takže krejčí mi začne makat na oblečení a to začneme prodávat tady na trhu. Tady vytvoříme nějaký další trh někde, tady je, tady je místo. Super. Logistika, trh, stánek se zbožím. Já nevím, co všechno se dá vlastně prodávat se zboží, za zboží, tak uvidíme, co všechno můžeme prodávat. Ale spokojenost se zvedla o nějakých 15%, to je paráda. Ale bude to málo za chvilku, protože máme docela dost 54 lidí a tady jenom 30 míst, tak bude potřeba navýšit tak jako tak, bude muset udělat druhý kostel někde. Což mi přijde pitomý, že druhý kostel už tak brzo je třeba. To bych chtěl navýšit kapacitu těch kostelů. Postavte mi... Tohle to je hotovo, takže začneme dělat hadry, tím pádem tady by jeme mohli ukládat i oblečení, děkuju. Tak, mohli bychom zaměstnat druhýho nosiče klidně. Co je dobrý tady tlačítko, když si takhle otevřete miliardu oken, tak tady máte zavřít všechna okna, to je paráda, to se mi líbí. Jako opravdu je spousta věcí, nad kterýma v téhle hře přemýšleli. To se mi líbí. Tak. Hlavně nejhezčí na téhle hře je to, jak organicky vzniká ta vesnice. Případně to město. Já mám to velké město, tam to jedno. Kolik se tam měl lidí? 500 určitě, možná 1000 dokonce už. To je fakt velký už, to je velký. Na to se můžeme podívat potom možná na konci. Tady nám levituje kříž normálně. To je zázrak. To je doslova zázrak. Můžeme něco odemknout? Ještě asi ne, co? Ale můžeme, super. Jasně, protože jsme postavili ty na těch trzích. Takže rybářskou chýši, živý plot i stavitelskou sochu. Dobrá, sice nic z toho nepotřebujeme, ale možná sochu stavitelskou. Je super ty vykřičníky, že vám to tam dává. Rybářská chýši, no voda sice leje z nebes, ale nikde jinde tady není, takže... To je takový jako škoda, že na mapě jako je tahle, není ani jedno jako jezero, nebo řeka, nebo něco. Jo, chápu, jakože nemáte, že jsou některé ty mapy, kde ty vody spousta, ale tady je aspoň jezírko nějaký. No, musíte to kupovat všechno, hold, ty věci, no, to je škoda. Tak a socha. Stavitelská socha? Že to bylo? Socha ovce. Socha. OK, to tady není. Posel žádá o audienci. Co chceš, posle? Lidé hladovějí. 30 lesních plodů. Ano, pomůžeme. Pomůžeme králi třeba. Jasně. Tak a doručit tady. Bum. Aby si to mohli doručit mimochodem,
takový detail, který ze začátku mi přijde dost neintuitivní, tak ty věci, ty suroviny, ty lesní plody musíte mít na skladě. Nebo respektive v sípce. Musíte jim mít uskladněný v sípce, jo? Takže na to bacha. Pokud to tam nebude nastavený, že to má být uskladněný a nebude to tam uskladněný, tak je nemůžete odezdat. Pokud se něco nezměnilo, dřív to tak chodilo, já to dělám automaticky už. Je možný, že to třeba předělali, ale těžko. Dostupná mise vojenská, to nebudu mi dělat zbytečně asi. Já mám 1000 peněz přes. Možná bychom mohli trošku tady navýšit naše panské sídlo. Vy nemusíte jako ty budovy nezbytně nutně jako na sebe takhle navazovat. Což je jako jednak super. Že je můžu vzít takhle a postavit je třeba takhle bokem i. A můžu tady dát další takhle věžičku a dát jí takhle bokem. Jo, a pak dát takhle sídlo sem. No. A dát to postavit. A ono to bude jako v rámci jednoho panského sídla braný. Takže to je paráda v tomhle ohledu. Tenhle ukazatel je fajn docela, tady vám to ukazuje, když máte plný sklady. Když na to kliknete, tak vás to přesune, jo? Když vás to různě přesouvá přes ty budovy, to je fajn. A nebo kde probíhá výstavba. To je jako to uživatelské prostředí, já jsem kolikrát hodně kritický k uživatelskému prostředí, protože mi přijde, že to je základ pro tu hru. Nebo jeden ze základů, a že je těžký udělat uživatelský prostředí. Ono to, člověk si řekne, jako jo, tak udělám pár okýnek, tabulek a tohle, ale je těžký tak, aby to tak nějak jako většině, nemůžete se zavděčit každému samozřejmě, ale většině hráčů, aby to vyhovovalo, což není jednoduchý. No a tady si myslím, že jim to podařilo docela dost dobře. Ještě bych uvítal možnost ty okýnka zvětšovat třeba. Jo, tady jako zbytečně bych musel scrollovat, tak si to trošku zvětšit podle potřeb. Někdo má větší monitor, že jo, někdo hraje na větší rozlišení, tak to okno bude furt malý, takhle to je zbytečný. Jak jsme na tom s tou spokojeností? Hildit. Ona tady je spokojenost ukázaná u toho. OK, tak ona tady je u toho ukázaná, ta spokojenost. Dobrá, tak to jsem jenom debil. To jsem jenom blbec. Ale furt má 86 minus. Něco postrádá. Musíte na ní kliknout, aby... Jo, tohle taky. Zvětšit. Služba. Pes. Jo, kostel jako asi. Stále postrádá ten kostel, no to je pitomý. Ten je furt plnej. Můžeme to zvětšit ještě nějak, třeba tady navýšit nějakou... Tady bude dodatková budova kostelní. Já vím, že to vypadá už pak hnusně, ale prostě já nechci stavit druhý kostel teďka aktuálně. Takže... Zvedne se tohle z to... Ne. Počet lidí bude furt stejný. To už nejde tam napojit na to. Tady to jde napojit, ale to vypadá ošklivě. Tak aspoň takhle, no, dalších 5 tady dáme, no, ale to je málo. Budeme muset postavit další kostelík. Máme tady nakresleno domečky, tady bude obytná takhle zóna. A on kostelík je dobrý. Víte, v čem je dobrý vlastně i? Možná uděláme. Pojďme, vidíme se, pojďme to udělat. Víte, v čem je dobrý? Protože on
tu zónu zvelebí a kolem ní pak budou vznikat lepší domy, nebo lidem se tam bude líp bydlet, tak. Dobrá. Jenom se mi nelíbí, jak tohle je udělaný tak jako dřevěně a tohle kamenný. Že ono, ono to samozřejmě možná jako asi dává nějaký smysl, nebo mají to z historického hlediska nějak ošéfovaný, ale jenom vizuálně se mi to nelíbí, tak jsem to myslel. No dobrá, no tak jako máme zadaný kostel, to je krásný. Rozjíždí se nám to, máme spousta oblečení, to je taky super, proto děláme tolik peněz, takže já si musím tady rozhodně přiřadit další. To už je dokončeno? Jo, počkej tady, tak už jsem si lekl, kde to je. Dřevěné rozšíření, můžeme z toho udělat další pokladnici, to je o 150 jenom, tak z té věže. To je 270, tak jo, tak si dáme další to. Můžeme tady udělat rychtářovo sídlo. Tohle, z tohohle. Z toho, tam bude rychtář. Tak, a rychtář nám přidává různý bonusy. Obchodní bonus z vesnice s lojalitou království a dělník. Spokojenost je méně ovlivněná, to se mi líbí. Spokojenost je méně ovlivněná. Hrabanus a Santúča. Santúča. To je dobrá. To je to vybrat to pověření. Oh, ok, co to je? Seznam pověření. Můj pane, jako váš rychtář jsem si připravil seznam pověření, která mohu vykonávat. Získejte vliv v jedné z nemovitostí. Ha. Oh, on vyhledává ty ložiska vlastně. Jo, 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 jo. On hledá ty ložiska kovů. Už si vzpomínám, to bylo nový naposledy, když jsem to hrál. Jo, jo, ok, super. A z tohohle uděláme nějaký pokladnici, proč ne? Paráda. Tady máme jako, jako rychtářovo sídlo. A aniž bychom museli stavit další. No dobrá, tak to by takhle stačilo asi, já myslím, že z tohohle videa. Venkovský kostelík postaveno, no to bylo tady postaveno, takovej, jak kadibouda, no. Z tohohle videa by to stačilo, budeme pokračovat zase příště. Máme plný sklady všeho možného. Vlny i látky. Oděvu, všeho. Fí, kráso. Dobrá, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.